Dobrý den, sledujete magazín z Hodonína. Žáci 9. tříd mají před sebou rozhodování o tom, kam jít na školu a co by vlastně v životě chtěli dělat. Pomoci mohla nabídka středních škol na veletrhu vzdělávání, který se konal v Domě kultury v Hodoníně. Přihlásit se na gymnázium nebo jít raději na průmyslovku, zvolit technický obor nebo se zkusit prosadit v uměleckém, anebo je nejistější řemeslo? Těmito otázkami se teď musí zabývat děti, které dospěly do 9. tříd základních škol a jejich rodiče. Někteří mají předem jasno, ale další váhají. Právě těm by mohl pomoct veletrh vzdělávání, který se konal v Hodonínském domě kultury. Zúčastnilo se ho 60 škol. Je to nabídka škol z Jihomoravského kraje, ale i ostatních krajů. Je to vlastně ty, které školy nenabízí vlastně obory Jihomoravského kraje, tak poskytnou zase ty obory z jiných krajů. Deváťáci si samozřejmě nevybírají jen obor, ale i školu, ve které by ho chtěli studovat. Účastníci veletrhu se je snažili nalákat nejen nabídkou svých oborů, ale taky co nejpestřejší ukázkou dovedností jejich studentů. To jsou roboti, které děláme spíš v zájmovém kroužku. A může tam chodit vlastně každý, kdo je žákem naší školy a pokud ho to baví, tak to vlastně skládáme a potom ještě programujeme. Budu dělat paní piňakoládu. Je to takový sladší koktejl, který obsahuje smetanu, kokosový sirup, ananasový džus a v případě, že je to alkoholické, tak ještě i vodku nebo rum, to už je na každém. Žáků 9. tříd je letos zase o něco méně než před rokem, o to větší mají možnost výběru. Tento trend bude pokračovat ještě v příštím roce, pak dětí vycházejících ze základních škol o něco přibude. 67 míst po celé České republice se připojilo k letošnímu dni architektury. Nechybělo mezi nimi ani město Hodonín, kde se uskutečnila třeba procházka po stavebních památkách nebo diskuze o dalším možném rozvoji města. Hodonín jako maloměsto vedle Vídně ukázala výstava, kterou do městské knihovny připravil Petr Vilém Koluch. Týž student Vídeňské univerzity inicioval i zapojení se města k celorepublikovému dnu architektury. Téma bylo přitom podobné. Jednou ze součástí programu byla i procházka s architektem, která měla ukázat historické budovy, spojené nebo inspirované právě Vídní z doby rakouského mocnářství a hodonínského panství Habsburků. Bavili jsme se o Hodonínském hradu, alias Hodonínské tabákové továrně, pak jsme se bavili o zámečku, tedy správní budově Hodonínského panství. Následně jsme se povídali o židovském městě, o osudech židovské synagogy, o radnici a de facto té Ringgasse, tedy alias Národní třídě, o měšťanských domech, které patří dříve německým mluvícím patriciátům nebo německým mluvícím podnikatelům. Zatímco procházka s architektem se zaměřila převážně na minulost, pohled do budoucnosti měla přinést panelová diskuze s odborníky. Zúčastnila se jí nejen architektka Renáta Kubrická, ale i zástupci Jihomoravské centrály cestovního ruchu nebo Českého velvyslanectví ve Vídni. Myslím si, že rekonstrukce postupně probíhají. Řekl bych, že Hodonín se poměrně dosti pozvedl. Když budeme hodnotit situaci Hodonína před 10 lety a nyní po 10 letech, tak bych řekl, že Hodonín nastoupil na celkem dobrou cestu renovace města. Ovšem jsou možnosti, nebo spíše ukázat si cesty, jakým směrem by se dalo dále postupovat. Jo? Protože samozřejmě člověk, městská komunita, město by se stále jako mohlo nějakým způsobem rozvíjet a ten vrchol pomyslný, který bychom mohli dosahovat ještě stále daleko. Cílem mladých iniciativních lidí kolem Petra Kolucha bylo právě představit cesty, kterými by se Hodonín a jeho okolí mohlo vydat. Vycházejí přitom často ze zkušeností západoevropských měst a metropolí. Malíř Petr Přikryl se pravidelně připomíná hodonínské veřejnosti. Tentokrát mohli jeho obrazy vidět návštěvníci přístaviště u jezu. Barevná zvířata vyzdobila v neděli prostory přístaviště u jezu na řece Moravě v Hodoníně. Papoušky, lvy, žirafy nebo slony namaloval zdejší umělec Petr Přikryl. Jsou tady obrazy aj trochu starší, tak rok, ale snažil jsem se sem dát spíš novinky, co jsou obrazy malované na desky. Že ono se to sem aj víc hodí a i celkově k tomu srubo, že takové bude návštěvníku příjemnější na pohled. Petru Přikrylovi je už 28 let, nemá oficiální výtvarné vzdělání a zachovává si podobný styl, který ho proslavil od dětství. Kromě obrazů maluje často interiéry, na které umístuje hlavně reálné i fantastické scény ze života zvířat. To je spíš jakdy a taky spíš podle toho, jaké filmy jsou v televizi. Aha. Dokonce už. Takže chtějí to podle Že třeba když byl film Kniha džunglí, tak to se mává furt Kniha džunglí zase.
Také na svou výstavu k Moravnímu jezu přivezl Petr Přikryl i další témata, třeba mimoně, dinosaury nebo postavy z Pirátů v Karibiku. Zprávy z Hodonínska jsou za námi. Užívejte dne.